이게 몽고몽고요. 역시 라면 몽고몽고로. 저거 속이래. 야, 그 욕팔려. 어? 쉐. 오호호. 바카 카마라데. 그렇고 가만히 어서. v každém si kousek modrý lajny, nebudu točit celý, je to dlouhý jak kráva. Dáme Hangman 2, je to sice modrá, ale asi nejzábavnější část, celý modrý. Dá si tam nabrat taky dobrá rychlost, pěkný klopky otevřený. Super.
Tohle to je dobrý, tohle. Jak se vidět. Jo, konečně! Tak, tady už je dojezd. Tady už na to prdím. Slow! Tak jo, to bylo Hangman 2. Přesně takhle. Zvuky lebek. Z dojezdu toho Hangmana se musí takhle spopojet. Zhruba 500 metrů po takovýhle cestě. Není to nějak otravný ani. Oho, tak to bylo trošku víc, než jsem chtěl. A tradá. Jedeš ještě na lano? Jedu. Co? Jo. Tak předávám slovo Lukášovi, ten vám natočí něco ze sjezdový. Tak, Leo Gang, kde je háčko na oči, začal do toho chcát. Vršek by měl být spojený s Flying Gangster, tak uvidíme. Ten vrch červený už jsem jel a pak by se to mělo někde rozpojit, tak uvidíme. No, tak to bylo DHčko na oči. Tak, všechno v cejku, kolo v cejku. Na těch kamenech a kořenech to opravdu moc nebrzdí. Jasnačka na oči, měl bych si to poprvé projet na pohodu, že jo, ale chci je, tak se tu s tím nechci onanovat, tak uvidíme, no. Věci, že se nechal doma blatit. Měla by ta nová sekce v lese.
která je za deště vražděla. Jo, tohle je no go. Ty vole, v té televizi to fakt tak nevypadá. Tak jo, ty, co jezdí tohle, tak největší respekt. Fakt. Masakr. To prostě u nás. Tomu se nic ani nepřibližuje. Tak možná tam jedna cesta pro panice je, ale úplně... Tak ani ta panická nezafungovala. Tak jsem to chtěl snět. Přes ten kořen dole, dobrý. Dropy mrdáme. Aspoň něco se chodí. Ty krávo. Ty krávo, to je jump jak hovado. Hovado. Skutečný. Do prdele, chcanec. No, přepláš zoom, koník a teplej kozel. Jo, ten vždycky všechno napraví. No, tak mi jako bonus nakonec zastihnul neskutečnej chcanec ještě. Bahna miliarda. Tady nechci. No, tak bouřka, bomba. No. A to by bylo. Seru na ní. Kurva, to nedrží. A já mokrej a špinavý jak prase, to není fér. Kolo na sračky a do toho to jsou idioti, co na mě stříkají, takže bomba. Naštěstí prémiové kolo Rocky Mountains zvládne všechno. Opět tady máme vavky. Ty krávo, to je na druhou stranu. Ty vole, to je svině. Ty vole, jsem celý mokrej. No, aby se vlastně lidi pobavil, no. To je sranda, no. To nevadí, tak je léto. Píče. Ty vole, normálně já se tady... Nedej! No tak to byla hodně komedie tohle z toho.